Jsme moc spokojení. Moc spokojení s vítězstvím, s třema gólama. Mohlo jich být víc. Skvělý vstup do druhé půle. Ten byl raketový a to byl vlastně zásadní moment toho zápasu. I první poločas si myslím, že jsme hráli dobře. Akorát jsme pak trošku se nějak jako uspali a trošku jsme byli možná šetrnější, než jsme mohli být, nebo měli být, protože jsme měli jakoby Třinec dorazit, byly tam možnosti, byly tam breaky, ale byli jsme kam takový trošku šetrnější, než jsme měli být a opaku druhý poločas byl raketovej a krásný akce. Krásný dva góly, pak závěr. Bychom si taky třeba představili trošku jinak ho dohrát přesvědčivější a naopak ještě jakoby přidat nějaký góly. Ale samozřejmě před zápasem jsme do toho šli v nějaký situaci a teď jsme strašně spokojení s výkonama některých hráčů. S velký dík klukům z Ačka, že pomohli tak, jak pomohli, hráli velice dobře a tomu zbytku, těm klukům mladým, strašně pomohla ta jejich přítomnost, že tam byli, mohli se o ně upřít a díky tomu byly zajímavé výkony těch našich mladíků. Kteří kluci, kteří nebyli v nominaci, jak už sám byli včera v tréninku a věděli jsme, že ještě je nějaká možnost kluků, který třeba nebudou mít nějaké vytížení v zápase s Plzní, že by přišli a všichni měli vlastně masu. Juras i Venca Jurečka měli obrovskou chuť jít vlastně hrát a mít tu zápasovou praxi a takovou tu dobrou náladu, kterou udělali včera. Tak přenesli sem a není to taky, tak jak to bylo minulý týden, jsem říkal, i tohle není jednoduchý, že zažili nějaký emoční vrchol vlastně včera, takový krásný zápas, který skvěle zvládli před plným stadionem a druhý den ráno hned na to zase jako vlítnout a nastavit se na to, že jdou hrát takhle jako těžký zápas jako pro nás. A takže ukázali prostě charakter. Ukázali to, že to jsou hráči, kteří chtějí být na hřišti, kteří chtějí hrát, kteří se chtějí prostě zlepšovat a pomohli nám nastavit to prostředí do toho zápasu už jenom tímhletím skvěle. No. Rozestavení trošku jsme tam role prohodili díky tomu, že Martin Schubert i díky svalu museli dolů, že jsme Matěje dali do středu, což už jsme o tom přemýšleli před zápasem, že tam by mohl být silný, že by tam měl volnost a ten rozlet prostě do všech strán a pod tím Vencou by to mohlo fungovat a když Ada Pudil vlastně přišel na pravou stranu a hned se podíleli na tom gólu vlastně, že to přes tu spolupráci šlo a řešili to skvěle. Takže tohle jsme změnili a plus to bylo spíš taková jako kombinace i uklidnění toho, že aby jsme se dostali prostě na míč, aby jsme chtěli převzít ještě víc tu dominantní roli, i když je ten terén jako těžký, aby jsme se daleko víc dostávali na míč mezi jejich vlastně zálohou a tím útokem, kde když nám to fungovalo a dostali jsme to tam jakoby prostrčit a přecházet do toho útoku přes tyhle ty situace, tak jsme jako fungovali dobře a takže na to jsme apelovali a zároveň, aby kluci byli prostě pomohli si a šli do toho ještě z trošku v některých situacích víc naplno v tom nejme tomu dostupování těch hráčů a vytvořili jsme ještě daleko větší tlak na Třinec, aby z některých situací první polčas vyjížděl až moc jednoduše a tam, jak jsem říkal, tam jsme byli jakoby šetrnější, než jsme mohli být a bylo to prostě o nás, aby jsme je víc přimáčkli. Naprosto zásadní, pak ještě i zákrok Adama Dvořáka, i když on tam byl možná ještě dopískávaný vlastně faul, takový tam na té přední tyči, jsem to ani pořádně neviděl, ale taková nepříjemná situace. A takže to byly takový zásadní jako věci, když se dají takhle z dva góly, tak myslím si, že ještě Třinec se obdivuhodně jako do toho vrátil
A samozřejmě už i tím, že nám jsme neměli takovou jako aktivitu, tak jsme hodně vyklidili hřiště, ale vrátil se a furt byl nebezpečný, furt to prostě 3-1, 3-2. Dostřídávalo se tam, že jo, takže pak i je to někdy pak jako složitější, než se ten tým znovu nadechne, ale samozřejmě byly to zásadní tyhle ty asi jako momenty, tak jak i Adama chycená ta šance jakoby první poločas. Tak důležitý, tak my už vlastně budeme většinu hrát se soupeřema, který jsou před náma, takže těch jako zápasů jako budou důležitý jako vesměs všechny, ale tak je to rozdíl, jestli mít dneska bod nebo nemít žádný bod s Třincem a mít 3 body, takže jako extrémně důležitý, ale čeká nás zase spoustu ještě těžkých zápasů, ale pro to sebevědomí toho týmu a pro nějaký aspoň dílčí klid, tak je to dobře a fungovalo to, byly tam jako dobrý pasáže, dobrý věci, takže to nám dává dobrý předpoklady do těch dalších zápasů.